Ahoj, já jsem Wonderbolt a vítám vás u dalšího pozvánkového videa. A to u toho, že zítra, nebo prostě 12.9. ta webka je trošku opožděná, to když tak omluvte, už je trošku zase tma, zase natáčím pozit. A to 12.9. od 6 večer, což je teda 18 hodin, bude stream. A to ze hry, kterou vám teďka ukážu, jenom vlezu pod stůl. Už to mám. A to z téhle hry. Oh, sakra, světlo. Jo, teďka to vidíte. Koupil jsem si GTA 5. Jop. Takže v podstatě hnedka teďka můžu jakoby přes noc instalovat, aby to vyšlo. Teďka tady možná bude trošku hluk, jak to otvírám. Sakra, otevři se. A doufám, že přijdete, je to schválené takhle večer, aby tam v podstatě mohlo dorazit z vás to nejvíc. Většinou se psali, že ty streamy jsou byly od brzo, což byly, takže teďka to je později. A jak můžete vidět, takhle, uj, takhle tady jsou takhle dvě krabice. A z toho, teda tohle není krabice, to je jenom takovéhle úzoulinka. A v tom jsou nějaký věci, prostě já jsem se na to ještě nekoukal. Jo, a tady jsou všechny ty dívka. Oh, ty krásu, fakt prostě jako sedm. CDček, prostě na instalaci, to je fakt jako dost masakr. Takže, no má to myslím 65 giga, což je dost. takže to budu prostě přes noc instalovat a snad to vyjde. Tady se jenom mrknu, jestli tam, jo, tady by měly být nějaký ty mapy a tak, tak na to kašlu. Takže doufám, že přijdete, mělo by to být v pohodě, začnu jakoby úplně od znova, nebudu dneska hrát, začnu úplně od znova, kam se dostanem, tam se dostanem a doufám, že teda vás přijde co nejvíc a bude to zábava a uvidíme se teda na tom streamu. Já děkuji, že jste se dívali, pokud se vám tohle pozvánkový video můžete dát like, líbilo, tak můžete dát like, samozřejmě není to potřeba, protože to je jenom pozvánkový, takže budu rád teda, když určitě zítra přijdete a to je asi to hlavní v tomhletom videu a hlavně, že to bude z GTA 5. Takže já se, jo, a z té GTA 5 nebudu asi úplně točit jakoby let's play, jenom to budu mít jakoby na to streamování hlavně, aby to nebylo jenom jako worshipy a tak. Takže GTA 5 to bude podle mě takový ideální další hra. A hlavně to můžeme hrát s kámošem a ty koupy a to je taky zábava. Takže uvidíme se zítra na streamu. V 6, založím to asi ještě dneska, abych na to nezapomněl, založím to, takže zítra v 6, nebo prostě 12.9. v 6, pokud se na to bude koukat, tak zítra, no nebudu to rozmazávat, zítra v 6, no kašlu na to, prostě v 6, takže mějte se a adios.